Další část rychlostní silnice 1/55 spojující Břeclav s Uherským Hradištěm prochází v těchto týdnech rekonstrukcí. Přibližně 7-kilometrový úsek mezi Břeclaví a Moravskou Novou Vsí se už začátkem léta dočká nového povrchu. Pro řidiče to však znamená přibližně dvouměsíční objížďky vedoucí přes okolní obce. Ty nyní zažívají enormní nárůst dopravy. Provoz na silnici 55 bude veden pouze jednosměrně, a to ve směru z Břeclavi do Hodonína. V opačném směru bude doprava vedena po objízdných trasách, které povedou přes Prušánky, Moravský Žižkov, Podivín a Ladnou. Tady se zvedl provoz úplně rapidně, my jsme se to snažili napočítat a opravdu třeba po ránu tady je skoro 200 kamionů a osobáky jsou tady kolem 400 za hodinu, takže 200 kamionů za hodinu, 400 osobáků za hodinu, to je tady teďka celkem běžné, takže opravdu je to za celý den fakt jako v tisících a fakt jako těžké tady kolikrát přejít nebo odbočit a podobně, takže je to jako enormní nárůst. Právě Prušánky jsou první obcí, kterou vozidla jedoucí na Břeclav nebo na dálnici D2 během objížďky potkají. Řidiči by měli v obci sundat nohu z plynu. My máme obecní policii, kterou jsme teda nasadili úplně vlastně v plné palbě, tak jak se to dalo. Takže obecní policie tady pravidelně měří na několika místech a snažíme se teda ty řidiče tímto jako nějakým způsobem motivovat tomu, aby dodržovali tu rychlost. Hlídáme přechody, hlavně ráno teda, když jdou děti do školy, tak hlídáme všechny tři kritické přechody. Opravy začaly 31. března, kdy se zároveň rychlostní silnice v jednom směru uzavřela. Potrvají nejdéle do června. Práce budou zahrnovat především odfrézování krytů vozovky a poté opravu lokálních poruch a novou pokládku ložní a obrusné vrstvy asfaltu. Rekonstrukce vozovky, jejímž investorem je Ředitelství silnic a dálnic, vyjde na 77 milionů korun bez DPH.